Ahoj všem, zdravíme vás u našeho pokračování, o který vy jste si sami napsali, s Ondrou Bajerem. Ahoj. Ahoj. Zdraví vás Ondra Bačina. Zjistil jsem, že mě baví pochopit složitý technologie a ty pak vysvětlit divákům. Opustil jsem korporace, abych se pro vás mohl věnovat takovým tématům, jako je elektromobilita, umělá inteligence, bezpečnost nebo fotovoltaika. Pokud se vám moje tvorba líbí, tak mi nejvíc pomůžete podporou na platformě Patreon a stát se mým patronem. Takže Ondro, máme za sebou ostrov, on-grid a teď se podíváme na hybrid. OK. Hybridní fotovoltaika. Jak to funguje? Ku podivu, zase to začíná panelama. Takže máš nějaký panely. Co je tady společného s tím on-gridem? Tak moderní hybridy používají zase velké množství těch panelů. Napadne tě proč? Já už jsem to vysvětloval. Zvedají to napětí? Aby to napětí bylo co nejblíž tomu napětí těch 230 V. Prostě, jo, respektive těch 400, z kterých se potom vyrábí třeba i 3 fáz. Jo? Takže zase je tady hodně, hodně panelů. Typicky to napětí zase ideální je někde kolem těch 600 V. Většinou to jde až do těch 1000, mají hybridní měniče, ale určitě se velice brzo začnou dělat i hybridy, které budou až 1500 V. To je teď jakoby nový limity. On-gridy už takový jsou, 1500 V. U těch hybridů většinou zatím to končilo na tisícovce, ale i tam by mohlo být 1500, ano. Okej, ale ty 1500 V to už není úplně jako bezpečný napětí. Není, no. A proto právě, když jakoby bych chtěl třeba dělat fotovoltaiku své pomocí, tak u toho ostrova, kde to napětí tady bývá kolem 150 V většinou, jo, tak u toho ostrova je to jako relativně v pohodě. Jo, 150 V není taky úplně jako super bezpečný, ale není to 1000. Ale stavět si sám jako on-grid nebo stavět si sám hybrid, tak už opravdu bys jako měl tomu jako hodně rozumět. Jo, protože tady se může stát, že se něčeho blbě chytneš a je po tobě, nebo někde natáhneš nějaký obrovský elektrický oblouk. Takže tam určitě jako na tohle to už pozor. Jo. Naše legislativa je v tom dokonce taková, že pokud si budeš žádat o dotaci, tak ti elektrárnu musí postavit nejenom elektrikář, ale elektrikář s razítkem, s nějakým papírem, že je to certifikovaný montér fotovoltaických systémů. Jinak bys na tu dotaci nemohl dosáhnout. Ono se to samozřejmě dá obejít tím, že si to necháš do čekárny navrhnout a tak dál. Jo, tohle už fakt není bezpečný. Zase, co se tady dělá, je, že těch stringů můžeš mít samozřejmě víc, pak se dají připojit třeba do více vstupů a tak dál. Čili jenom to je takový jako terminus technicus, takže tomuhle jako se říká string. Série panelů je string. Aha, OK. Jo, série panelů je string. A mimochodem, když jsme odbočili k tomu tvýmu, tak ty máš 4 stringy, v každém je 18 panelů. Takže já jsem přesně na tom napětí někde kolem těch 600 V se mi to jako pohybuje. Jo, mohl bych jít ještě trošku výš, ale už to nemá moc smysl. A tady z toho zase teda jde nějaký to, no je to teda DC, jsem říkal, jo, jde nějaký napětí a to napětí jde do toho hybridního střídače. Jo, já ho namluvím tentokrát docela velký. Ten hybridní střídač má většinou zase nějaký PV vstup, typicky je to zase MPPT. Co se týče toho vstupu, ten uvnitř toho střídače vyrábí vlastně ACčko, vyrábí střídavý napětí, který z toho potom leze, typicky jako trojfáz. Jsou i jednofázový hybridy, ale pro účely instalací domácích tady v České republice, tak jediný, co dává smysl z hlediska těch omezení výkonu, 3 fáze prostě. Jo, musíš mít 3 fáze, 10 kW píku, aby to prostě dávalo smysl. Jo, takže ta jednofáze, střídače se vyrábějí, občas je někdo kupuje, ale není to z pohledu ekonomiky. Ale a můžeš udělat to, že máš, jako, že třeba by si začal, mm-hmm. vlastně tím, třeba jako vystartuješ, máš menší mm-hmm. investice, takže jako by si udělal jeden, který je vlastně 3,7 a pak by si to chtěl rozšířit, tak by si jako dokoupil další 2 a složil bys to ze 3 takovýhle. Udělat to jde, ale jde to udělat zrovna u výrobců, který mají nejdražší tu technologii. Takže se to nevyplatí. Jo? Okay. A zároveň se to moc nedoporučuje, protože ty potřebuješ nejenom jako 3x230, ale ty potřebuješ i vlastně to sdružení napětí 400 V, jo? Aby seděly všechny sinusovky, měly fázový posun 120 stupňů a tak dále. Ve chvíli, když potřebuješ třeba motory jako pouštět tak, ale když bys tohle to neměl, tak nemusíš. Jo? Ale jako je pravda, že což teda zase tady jdeme trošku do elektriky, tak možná jenom, že vlastně v těch 3 fázích teda v podstatě je to nějak takhle, že jo? Tady vlastně ta fáze je vždycky, ano, je vždycky posunutá. Nějak posunutá a to potom dělá to, že se ten motor vlastně vůbec může točit. Že? Kdyby všechny byly stejně, tak by se to netočilo. Ano. Takže tohle je dobrý bod, že vlastně ve chvíli, kdyby se to složili ze 3 separátních, tak vlastně tohle nedosáhne
chcete, nebo velmi složitě. Musí spolu mít nějakou komunikaci, aby vy jste uměli jako udělat ten fázový posun. Je to tak? Ano, je to tak. No. Jasně, jo, takže dá se to složit, ale v praxi se to fakt nedělá, protože to sebou přináší tyhle ty komplikace. A ti výrobci, kteří umí spolehlivě složit třífázový systém z více jednofázových, hybridní systém, tak jsou prostě zrovna ty nejdražší. Jako. Jo, takže to, co se dneska dělá, tak s dovolením se dělá opravdu to, že se to koupí jako jedna bedna. Jo. Jedna bedna, která stojí cca 60 až 100 tisíc korun, když teda řekneme nějakou konkrétní cenu třeba. Jo. Ale teď jenom ještě odbočíme zase k tomu tvýmu instalaci, tak ty tady ale máš tři oddělený. Jo, ale já to mám jako jednofáze. To máš jako jednofáze. Takže mám to jako ostrov, tohle, máš to jako ostrov a máme spojený datovou komunikací, takže oni se synchronizují dohromady. Takže ty máš ty dražší. No, já mám ty nejdražší, co šli jako v té době. Jo, úplně nesmyslně, takže je to tak. No. Jo, tady jo. Opravdu jako to, co dává smysl u hybridů v České republice, kupte si jednu bednu, 10 kW, typicky se opravdu dělá jako 10 kW střídáč, jo, a k tomu se dávají panely. Co se někdy dělá je, že... Mělo by tady být dvojitý, jo, mělo určitě. Musíme krmit troly. Takže, jo, co se typicky ale dělá je, že ty střídače většinou, nebo ty hybridní střídače, že mají ty MPP, ty vstupy dvě, jo, takže on má jedničku, dvojku, většinou fakt jako mají dva vstupy, když mají těch 10 kW. A ty si třeba namontuješ tady na tohleto, já nevím, 4 kW panelu a tady potom si třeba někdy dáš další 4 kW. Takže ty vlastně můžeš do začátku, to na čem šetříš v případě stavby vlastně hybridní elektrárny, není to, že by si šetřil na tom střídači, tam se to prostě nevyplatí, ten si koup rovnou velký, ale ušetříš na tom, že tam neosadíš tolik panelů, protože... Ty jsi říkal, že jsou nejlevnější. Jsou, no. Jako jsou nejlevnější, ale pořád můžeš v panelech utratit třeba 150 tisíc korun. Tak utratíš 75 letos a 75 druhý rok. To znamená, můžeš jako si koupit méně panelů a můžeš si koupit méně baterek. Tam je to, kde se dá prostě ušetřit a obě dvě ty věci se dají postupně škálovat. Takže u těch hybridů to vypadá takhle, tady potom můžeš mít teda nějaký to další PVčko, já ho zatím nebudu malovat. Co je tam dál, jo? Je to vlastně připojený nějakým způsobem do té ACčkové sítě, tady je teda ten AC výstup a tady u těch hybridů je několik jako typů, jak se to dá připojit. To znamená, já namaluju jeden, ten konkrétní typ, ale existuje jich jako víc, jo? Ten jeden konkrétní typ vypadá takto. Tak, tak a tak. A pak tady máš, že ti vede prostě z ČEZu drát. Jo, tady zase namaluju ty stožáry toho ČEZu. A teď vlastně tohleto zase je to... Zase ČEZu si představme jakoukoliv jinou dodatelskou společnost. My jsme udělali velkou chybu, že jsme nevybrali jednoho z třídicky těch distributorů pro každou z těch. Jedno, jo. Já myslím, že většina lidí to má tak zafixovaný, že nadává. To se mi jak s benzinou. No, tak je. Takže hele, tady máš ty dráty z toho ČEZu, který takhle jedou. Teď ten střídač je na ně přifázovaný, takže jak jsem říkal, že tyhle ty dva systémy jsou přifázovaný, tak ten je přifázovaný. A zase přímo vlastně vnáší tu svoji výrobu do těch drátů. A proto, že to je přifázovaný, tak ti to dovolí k tomu připnout, že jo? Jo, zase ten ČES nebo ten distributor, jo, to je ten důvod, proč... A to přifázování teda zase jenom, aby jsme to tak vlastně, to je to, aby tyhle ty sinusoidy... Byly úplně stejný. Což se mi asi nepodaří, ale... To se ti nepodaří, když bych, no. když bych to tady nějak jakoby vynes, tyhle ty body, tak vlastně... Prostě tady to by mělo být jako stejný, no. Ano, mělo by to být synchronní. Ono to funguje tak, že vlastně tady tenhle ten vstup-výstup, tahle ta svorka, nebo tyhle ty svorky toho střídače měniče se prostě připojí paralelně k té síti, on se zapne a tady vevnitř jsou reláčka, transfer relé, který jsou odpojený. A jsou tam napojený jenom prostě obvody logický, který vlastně sledujou, co po těch drátech teče, rovnají tu sinusovku vevnitř a ve chvíli, kdy ty logický obvody, to řídící vlastně to CPUčko, který tam je, to srovná, že ty sinusovky jsou stejný, tak vydá pokyn a ty relátka se vlastně sepnou. Takže ta bedna je chytrá a nikdy se nestane, že by šla proti té síti. Jo, ona si to prostě změří, pak to připne. To vždycky poznáš, když tu elektronu zapínáš, tak ona je sticha, pak to udělá takový cvak, cvak, cvak. Jo, a to cvakání je právě to připojování těch vnitřních relátek po vlastně přifázování. Takže takhle se to přifázuje. A teď co je jakoby vtipný u týhletý, nebo u tohohle toho typu elektrárny, ty vlastně tady dáš třeba tepelný čerpadlo, třífázový, obrovský si tady třeba dáš, a vlastně vidíš, že elektřina z toho hybridu, že jo, teče ti DCčko, MPPT, tady se z toho vyrobí prostě 230 nebo 400 V, třífázově to teče sem, teče to do tepelného čerpadla. Pokud zrovna nesvítí sluníčko, vyrábí to míň, nic se neděje, protože to tepelné čerpadlo vlastně
přímo připojený i na ČES. Jo? Takže tady zase dochází k mixování té energie přímo v těch rozvodech, prostě přímo na drátech, a plynule vlastně si to říká, jestli si to veme víc energie z ČESu nebo víc z toho střídače, z té tvé hybridní elektrárny. Jo? Takže tohle je ideální. Hybrid je ideální na napájení velkých zátěží. Dokonce ta zátěž tady, to tepelní čerpadlo, klidně může mít příkon 15 kW. To vůbec není problém. Protože on si třeba 10 vezme z elektrárny a 5 si vezme z ČESu plynule. Ale samozřejmě, teď si představ, že dojde k blackoutu. Jo? Že prostě tady to umře. Jo? Tak v tu ránu, pokud to umře, namaluj blackout, super, tak samozřejmě tepelní čerpadlo už si nemůže dotahovat. Už to celý stojí pouze na střídači. A ten střídač vlastně funguje tak, že on ve vnitřku zase on pozná, že umřel ten ČES a odpojí tyhle ty svorky. Takže v případě blackoutu typicky ty hybridní elektrárny fungují tak, že tady přestanou vyrábět, v tu ránu to všechno umře, ale oni mají vždycky nějaký extra výstup ještě, může být zase třífázový, který se jmenuje backup. No a na ten backup buď to běží pořád, u některých modelů. U jiných modelů běží pouze v případě, kdy vypadne tohle, tak se to přepne na ten backup. Jo, jsou to různý hardwareové topologie a tak dál. A na ten backup ty si dáš světla, dáš si tam fén, dáš si tam indukční desku, varnou, indukce, dáš si tam, já nevím, kafe, kafomat, že jo, lednice, prostě všechno, co potřebuješ. Jo? Protože tenhle ten výstup má samozřejmě omezený výkon. Jo? Tady jsi měl výkon neomezený, protože se mixovalo s ČESem, tak tady bylo úplně jedno, co zapojuješ. A na tenhle ten tady už musíš jako přemýšlet a nesmíš překročit, že jo, příkon na fázi a nesmíš překročit ten celkový příkon. Zároveň tady platí takový smutný pravidlo, že i když střídač je od výrobce inzerovaný jako 10 kW, tak ten jeho backupový výstup většinou není 10 kW, ale má třeba jenom 7 kW, jo, nebo dokonce jenom 5. Bývá obce prostě slabší. Jo, je potřeba si to vždycky v datasheetu najít, jestli opravdu to zařízení bude mít i v případě toho blackoutu ten plný výkon, a nebo má plný výkon pouze, když pracuje v tomhletom standardním režimu. Tady těch režimů, jak to přepínat mezi tím blackoutem a tím backupem, je víc. Tohle je pouze jedno z možných zapojení. Různý střídače to mají různě. Hodně častá chyba v instalacích, když si jim začali dělat první instalační firmy. Jenom teda zase, aby mě to jako docvaklo. Takže no. Mně to přijde, že to je vlastně jako kombinace toho on-gridu, jako teda s tím ostrovem. A jedna věc, jako chápu to správně, že tohle to, co tady popisuješ, tak to je vlastně to, co dělá on-grid. To je on-grid. Že to je, jasný. Okay. A samozřejmě, a proto se tomu taky říká hybrid jako, no. Že to je teda tím pádem vlastně kombinace ostrova a on-gridu. Ano. A to, co nám tady chybí k tomu, aby to mohlo fungovat i v tom backupem režimu, tak je baterie. Jo? No, to jsem se právě chtěl zeptat, kam ta se připojuje. No a ta se vždycky připojuje, prostě já teď už nemám jako místo, kam ji namalovat, protože jsem to tady namaloval úplně blbě, ale vždycky prostě u toho je nějaká baterie, takže ono to mívá typicky nějakou svorku prostě na DC aku. Tady ten ČES s dovolením smažu. Budeme pořád vědět, že tam někde jako je. A tady se k tomu připojí prostě aku. A tady je zajímavá věc. U těch moderních hybridů, tak už se většinou začíná na napětí 48 V, ale hodně často to přechází na 96 až 400 voltů DC baterie. Znamená, koupit 12-voltový hybrid to snad ani nejde, jo, možná, ale jako hodně hybridů začínalo dřív na těch 48 voltech, ale tady ty výkonný 10-kilovatový, tak typicky 96, eventuálně 400 voltů DC, a oni umějí pracovat v celém tom rozsahu většinou. Takže ta baterka vlastně má hromadu článků, které jsou zase v sérii, a to napětí na té baterce, podle toho, jestli je nabitá nebo vybitá, opravdu hodně kolísá, ale tomu střídači to nevadí, on je na to připravený. Proč je tady vysokonapěťová baterie? Aby nedocházelo ke ztrátám při konverzi vlastně z vysokého napětí na nízký a zpátky. To znamená, on vezme 600 V z panelu, konvertuje to na 400 do baterky, což je pořád v pohodě, a pak z těch 400 z baterky udělá 230, jo, lomeno 400 združený, což je pořád v pohodě. Zatímco kdyby tady byla 12-voltová baterka, tak ten napěťový skok je obrovský a byly by tam strašné ztráty při konverzi toho napětí. Takže proto se u těch moderních střídačů používají právě vyšší napětí baterek, to znamená, i baterka je tady docela nebezpečná. Prostě tady se fakt jako může stát, že to prostě odděláš, budeš se v tom hrabat, chytneš na baterku a zabíjet, protože to 400 V DC. Jo, takže proto rozhodně nedoporučuju, aby někdo prostě, kdo viděl elektřinu naposledy někde na základní škole ve fyzice, nebo vůbec, jo, aby si to jako nějak stavil své pomocí prostě s tondou odvedle. Jo. To je fakt nebezpečná věc už tohleto. No a pak samozřejmě v tom backup režimu to díky té baterce prostě funguje. Ta baterka vlastně, proč tam jakoby je, k čemu slouží? No ta slouží právě k tomu pokrytí těch špiček. Jo. To znamená, pokud namalím zase nějaký ten graf toho času T a nějakého toho aktuálního příkonu té domácnosti plus toho, jak svítí slunce. Tak domácnost by chtěla tu elektriku odebírat nějak takhle, ráno, pak nic a večer nejvíc.
slunce nám svítí takhle, že jo, to už jsme si malovali. Tak právě ta baterka vlastně je to. Takhle, jak kdy samozřejmě v létě. Samozřejmě. V létě se to protahuje, ale jako jasně. Ano. A v zimě se to zase. Že to si spíš namaloval zimu, jako, že jo. V létě by to bylo jako daleko víc, teda, jo, ale no. Okay, jasně. Takže to sluníčko svítí prostě zrovna, když úplně jako normální člověk není doma. A právě v tuhle chvíli, co se dělá, takže se vlastně nabíjí tímhletím výkonem baterie. A tady, to, co vlastně mám tady potom v noci, tak i tohle já jsem schopen živit z mojí elektrárny, protože to vlastně si tam přesunu díky té baterii, díky tomu akumulátoru. Hmm. No jasně, ale nicméně to potom znamená, že samozřejmě tuhle tu oblast, tato oblast se musí rovnat tomuto. Pokud ne, tak beru ze sítě. Přesně tak. To pravidlo výpočtové je samozřejmě mnohem složitější. Záleží na typu akumulátorů, na úrovni vybití DOD nebo SOC, prostě, kterou jsi maximálně ochoten akceptovat a kterou výrobce akumulátorů ti doporučí a tak dál. A tomu, jak dlouho chceš být schopen přežít jako ve tmě. No, protože pokud se bavíme opravdu o jednom dni, tak si vezmeš, jak dlouho trvá zimní noc, jakou ty máš spotřebu elektřiny přes zimní noc, plus nějakou rezervičku. A z toho ti vyjde, že vlastně nejmenší akumulátor, jaký dává smysl, je asi 10 kWh. A vlastně od toho by se popravdě řečeno mělo začínat. Jo? Mělo by se začínat od toho při tom sizingu, že se vlastně podíváš, jaký máš průběh spotřeby, jakou máš spotřebu v noci. Pak si řekneš, jak dlouho chceš přežít při blackoutu a zároveň teda tomu, kdyby bylo fakt týden hnusný počasí. Podle toho se nasizuje baterka a pak si vezmeš tolik panelů, abys dokázal tu baterku plynule dobíjet a ještě vlastně živit i ty svý spotřebiče a tak dál. Jo? Takže on ten sizing není o tom, že jako namídlíš střechu plnou panelů, to jsem udělal já, ale správně, aby se ekonomicky nějak rozumně vyšel, tak bys měl právě zjistit, jakou máš tu noční spotřebu, denní spotřebu, podle toho vybrat baterku, podle toho vybrat panely. Jediný, co vlastně nemusíš na tím moc přemýšlet dneska v České republice, je ten střídáč, prostě 10 kW třífáz, jo. To je omezení, kde končíš a silnější ti nikdo nedovolí. Ale teďko, jako když už jsme si řekli teda všechny ty tři typy, ten ostrov, Ungrid a Hybrid, tak mi začíná tady, jakoby, jak si vždycky na závěr říkáme, vlastně ty výhody, nevýhody, tak tady trošičku asi vidím nevýhodu v tom, že tady na to musíš jako upravit tu elektroinstalaci, že jo? Protože tady to je jiný dráty než tyhle, takže to tak, jako no. Evidentně, co takhle jakoby to chápu, tak tohle je vlastně nejvíc invazivní metoda, co se týče rozvodu elektriky. Takže pro někoho, kdo už má postavený barák, má udělaný rozvody, tak tohle to nebude asi úplně jednoduchý implementovat, ne? Dá se to nainstalovat téměř všude, ale musíš se smířit s tím, že prostě najednou ti vedle hlavního rozvaděče vybourají prostě díru, dají tam nějakou hnusnou lištu, kterou prostě povedou megatlustý kabel někam do garáže, kde budeš mít tenhle ten odloj. Jo. A ty kabely tam budou třeba 2 nebo 3 mezi tou garáží a tím hlavním rozvaděčem, ty kabely navíc. Jo. Takže pokud stavíš elektrárnu jako retrofit v baráku, který prostě už stojí, tak to většinou dopadá potom strašidelně. Typicky u té hybridní. Máš tam prostě hromadu krabiček na zdech s různýma prostě jističema, hromadu kabelových lišt. Opravdu. Musí se silový vedení vytáhnout, aby se mohlo jako přifázovat. Tady samozřejmě je spousta ochran, který jsem ani nemaloval, ale oni tam jsou. Musí se vyřešit ten backup, to záleží podle toho typu střídače, jak má řešený backup, což je další kabel navíc a tak dál. Musí se namontovat většinou nějaký měřící transformátory zase někde sem, aby to mohlo řídit svůj výkon podle toho, jak to vyrábí a kolik odebíráš nebo odebíráš sítě a tak dál. A naopak vlastně ten on-grid tím pádem, ten bude asi on-grid je pohoda. Nejmín to, protože ten prostě jenom napojíš na tu stávající, jak to máš udělaný. A ostrov, ten je taky v pohodě, protože ten si uděláš jednofázový a tím pádem... Jo, takhle. U toho ostrova většinou, kdo už jako chce dělat ten ostrov, tak najde nějaký místo v baráku, kde prostě téměř všechno přehodí na ten ostrov. Jo, a třeba ze 3 z rozvodů, který má, tak udělá to, že je spojí dohromady všechny okruhy a ze všech okruhů vlastně vyrobí, že je může krmit jednofázově. Co by byl problém, kdyby měl doma nějaký třeba 3-fázový točivý stroje, jo? Byl by to nějaký ten prostě truhlář, nebo by měl třeba čerpadlo třeba kalový 3-fázový nebo tlakovou kanalizaci 3-fázový. Na to je potřeba dát si jako pozor, jo, u těch ostrovů. Ale jinak ty zapojení těch ostrovů je relativně jako easy, jo? U těch hybridů opravdu těch kabelů a krabice hodně, pak to vidíš prostě na těch fotkách, že někdo má novou elektrárnu v baráku a má tam prostě 5 rozvaděčů a každý jiný, jo, vedle sebe nabouchaný na zdi a od toho hromady kabelů, který vedou na všechny strany. Ale nemůže tohle být třeba jedna z těch výhod té Tesly, jakože když to má všechno v tom, a ona dneska už tam dala, myslím, že i další komponentu, že jo, si začala dělat taky, že už je to opravdu skoro všechno v jednom té krabici. Jako ten Powerwall se chová takovým jako on-gridovým systémem,
To má tu jednoduchost toho on-gridu a odpadá ti tam všechna, celá ta jako DCčková strana prostě, jo, má tam tu gateway, jo, kterou se to jako přehazuje. Jako u té Tesly je dobrý, že to je standardizované řešení. Oni lidi většinou, když se koukáš na nějaký reporty z využívání Tesla Powerwall, tak ukazují jenom ten Powerwall. Ale v reálu, když si koupíš Powerwall, tak k němu ještě dostaneš jeden takový pěkný rozvaděč americký, který ale obsahuje prostě nějakou elektroniku, je to ta gateway, prostě přepínání a tak dále. U Tesly je dobrý, že to má prostě vyřešený jako standard prostě systém. Takže v tom jednom návodu je prostě všechno. Tady to rozřeš kabel, typicky Tesla říká, tady rozřeš kabel, namontuj ho z dvou stran do té naší gatewaye a z třetí strany připoj prostě tu naši baterii. Tam ta standardizace je prostě fajn. A ještě to může být zvenku na baráku. Jo? Takže ti to nevadí, nemáš to, že by ti to hyzdilo prostě někde jako v šatnu třeba. Jo. Ale standardizace zase pro jednofázové... Takhle. Oni ještě mají už... Tesla začala s jednofázovými systémama, protože kvůli Americe. Možná už vyrábí i třífázový Powerwall, to já nevím, ale právě ten důvod, proč Powerwall není v Evropě, tak jeden z těch důvodů je ta potřeba té tří fáze. Jinak by to tady vůbec nefungovalo. Že ty první systémy byly jednofázové. Takže toliko k hybridu. Jako jedna třeba z výhod hybridu je, že prostě za prvý seš schopen spotřebovat téměř veškerou energii, kterou vyrobíš. Díky té baterii se přesune. Jo? Takže to je třeba jedna z výhod. Další z výhod spočívá v tom, že není problém mít výrazně větší zátěže, než jak je velká tvoje elektrárna, protože se mixuje ta energie. A další výhoda, která tam je, máš tam tu ochranu proti blackoutu. Máš tam ten backup. Jaký je plusko? Plusko jedno je, můžeš mít velký zátěže. Mnohem větší, než je tvůj výkon elektrárny nebo výkon střídače. Dobře, ale to můžeš u toho on-gridu, ne? Můžeš samozřejmě taky. To není jakoby jenom pro ten hybrid, no. Další výhoda je, že jsi schopen spotřebovat téměř vše, co vyrobíš. Je tam ta efektivita využití ale výroby. Podle mě je to tak jako střední, protože největší efektivita je to, no i když tam zase nemáš tu baterku, no, takže jakoby efektivita, jo. Jo, je to opravdu všechno, co se dá vyrobit. Pokud máš dost velkou baterku, tak jsi schopen to spotřebovat. Máš tam ochranu proti blackoutu, to je prostě super, to je další výhoda. A je tady jedna výhoda specifická pro Českou republiku. Hybrid je právě ten systém, na který je největší dotace. Na on-grid můžeš dostat dotaci taky, ale na hybrid je vůbec největší a je to 155 000 korun. A hromada lidí úplně kašle na ty tři přechozí výhody a pořizuje si to jenom proto, že tam je ta dotace a je tam ta nejvyšší. Jo. Ekonomika, funkčno, to je mi úplně jedno, ale prostě dostat nějaký prachy ze státu, prostě to je to, co potřebujou. No akorát, že tak jako většinou, když je někde nějaká jako pokřivená ekonomika, tak bohužel, že to potom vede k tomu, že ano, máte tam tu dotaci, ale většinou je to tak, že ta dotace je marže vlastně toho, kdo dělá to tu elektrárnu. Čili jako, když by si to člověk dělal sám, tak to vlastně ví jako půl. Což je ošetřený tak, že nemůže, protože podmínkou dotace NZU je, že to musí dělat člověk, který má certifikát elektromontér fotovoltaických systémů, což je prostě taky lepší elektrikář se školením. Takže jaké jsou nevýhody, jo? Hele, nevýhody jsou výkonové omezení. To je stejný jako u toho on-gridu, je tam výkonové omezení, a protože musíš už se prostě bavit s distributorem, s EONem, s Prečkem, s ČEZem, jo? Je to 10 kW píků celkem panelů můžeš mít a výkon můžeš mít maximálně 3,7, když na fázi. Pokud bys měl jednofázový hybrid, což jde taky, tak je omezený 3,7 celkově. Další nevýhoda tam je, že to je absolutně nejdražší se všech těch řešení. Je tam drahý střídáč, drahá baterka, hromada elektroinstalace, musí to instalovat odborník, jo. Vstup do toho světa hybridů je prostě vždycky drahý. Tady nejde udělat to, co si vlastně říkal na začátku, nějaký malý hybridek a pak si ho jako rozšíříme. To není cesta, která prostě funguje, jasně, takže tam to jsou vlastně statisíce. Tady vlastně jediný, jak jsme si řekli, kde se dá, tak je vlastně ušetřit tady, že jo, že tady vlastně já to třeba rozdělím na tu půlku vlastně toho, že si dám 5 kW a 5 kW si udělám pozdějic, ale jinak tenhle ten zbytek musím udělat vlastně kromě je to tak. Teda ještě kromě baterky, já ji tady znovu domaluju, protože nám z toho vypadla, tak já ji tady namaluju. A ta baterka se dá taky rozšiřovat a spousta lidí to dělá, že si koupí třeba jako 3 kW nebo takhle. Minimální baterie, s kterou dneska to technicky vychází, tak je cca 5,7 kWh. To je úplně nejmenší baterka, co se dneska dá koupit. Ono to totiž odpovídá s tím, že ty, abys dosáhl toho startovacího napětí, té baterie, o které jsme si říkali, že je třeba těch 96 až 400 voltů, prostě to provozní napětí a startovací 96, tak potřebuješ nějaký množství článků. A články se dělají v nějaký minimální kapacitě. Takže ty, když si koupíš průmyslovou hotovou baterku, tak v ní je nějaký množství článků z nějakou kapacitou a rovnou to prostě vyskočí na 5,7. To je zatím nejmenší baterka, co jsem viděl. A ta 5,7 stojí úplně stejně jako 10 kWh. Jo. Takže prostě reálně se tyhle ty elektrárny
montujou s baterkama od 10 kWh do 20. Tam to tak nějak dává smysl. Jinak v dotaci, pokud chceš dotaci, tak tam je to přesně i nadspecifikovaný, jak ta baterka má být velká. Je to poměr vůči panelům. Že pokud je tam litiová baterka, tak si myslím, abys dostal tu největší dotaci, tak musíš mít 1,25 kWh baterky, kolik máš kilowattpíků panelů. Nějak tak to tam je. Že minimálně, to znamená, když máš víc, tak... To jsi v pohodě, jo. Tak jsi v pohodě, ale nedostaneš víc peněz. A je to právě proto, protože ta baterka stojí 100 000 korun. Ta 10 kW baterka stojí 100 000 až 150, 20 kW 200 000, jo. Střídač stojí 60 000, jo. Takže to, kde se lidi snaží hrozně ušetřit, tak je na té baterce. A aby vlastně to mělo ekonomiku a fungovalo, že jo, tak ona musí nějakou velikost. A proto i ten vyplaceč té dotace se rozhodl, že to nějakým způsobem omezí, aby ty lidi prostě nedělali tyhle ty hovadiny, že si to koupí jako s kilowatthodinovou baterku. Takže proto takhle. Takže, ale smysl to dává, 10 baterka, proč ne, 10 panelů, 10 kilowattpíků panelů, proč ne. Já bych tady možná zase jenom trošku pro ty, kteří nejsou vlastně z elektrického oboru. My si tady vlastně říkáme, že jo, vaty, jo, a najednou vlastně se tady bavíme o nějakých watt hodinách, že jo. Takže tady jde o to, že tohle to je veličina, kterým se říká vlastně pro ukládání ty energie a je to v podstatě energie uložená po dobu jedné hodiny, že jo? Takhle bychom si to výkon dodávaný po dobu jedné hodiny. Tak, to znamená, že když se tady bavíme o tady třeba 5,7 kWh, že je jakoby minimum, tak to znamená, že ta baterie by byla schopná dodávat jednu hodinu 5,7 kW. Jo? Tak. Takže to znamená, že když vaše spotřeba při výpadku bude poloviční, tak to poběží 2 hodiny. Což je k ničemu samozřejmě. Když bude třetinová, tak vlastně 3 hodiny. Jo, jenom to znamená, že když je to 10 kWh, ta baterie, tak se bavíme o tom, že to vlastně dodává 10 kW jednu po dobu jedné hodiny. Takže když vy celý ten systém máte maximálně 10 kW, jste schopný ho vlastně vytížit na 100%, což si myslím, že asi nebudete, tak byste to měli na jednu hodinu. Tím, že velmi pravděpodobně spotřeba je nižší, tak to bude na víc hodin. Takže proto, čím větší ta baterka je, tím vlastně na delší dobu, a zase jsme tady u tohohle grafu, že jo, že vy se potom dostáváte dál v tom grafu vlastně, jakoby v tom využití. V podstatě, dokdy to dává smysl ekonomicky, tak je kupovat tak velkou baterku, abys přežil cca tu noc, dejme tomu 24 hodin, kdyby bylo fakt jako extra škaredě. Ale kupovat si baterku, která ti dokáže dodávat 2 kW po dobu celého týdne, je strašně drahý a ty to využiješ 3x v životě. Jo, takhle obrovskou kapacitu baterie. Takže proto, když si koupíš třeba tu 10 kWh baterku, ten tvůj barák má odběr lehce pod kilowattu, průměrně, občas špička, občas míň, tak vlastně ta baterka 10 kWh normálnímu baráku vždycky stačí na celou noc. Ráno je vybitá na 20% a pak se očekává, že přes den se nabije a ty si to v noci zase vyzvedneš. No. Ale potom přece od toho jsou ty jako virtuální baterky, tak ty přece to bude všechno super, že ty si můžeš koupit takoby malou baterku fyzickou doma a platíš si jako, nebo pořídíš si vlastně tarif u toho dodavatele, si pořídíš tu virtuální baterku a je to všechno zelený, ne? Je to všechno prozáření sluncem. Nebo jsme v České republice. Nebo jaká je ta realita? Takže to by bylo všechno, co se týká hybridu. V dalším videu si budeme povídat o virtuálních baterkách, protože to byla další věc, která vás hodně zajímala. Moc se těšíme na vaše komentáře, s Ondrou to sledujeme a Ondra i já se snažíme na to odpovídat. Budeme moc rádi za vaši podporu přes platformu Patreon, anebo alespoň lajkováním, odebíráním a sdílením videa. Děkujeme moc za vaši pozornost a těšíme se s vámi v nějakým dalším videu. Ať vám to proudí!